Ahoj, děti! Na opakovací stránce nadepsané plná červená hvězdička pokračujeme druhým cvičením. Tak, vidím tady autobusy, takže ty autobusy nejdříve procvičíme, zopakujeme na interaktivním cvičení. Tak, rozjedeme autobus, lidi tam čekají a nastupují. Tak já už zrovna přidávám znaménko A, čili plus. A jestli jsem si dobře všimnul, tak tam se stály čtyři lidé, takže jedna a čtyři rovná se pět. Jejich tam pět je, autobus se rozjel. A co se bude dít dál? Vystupují. Takže znamenko bez, čili mínus a jejda, oni vylezli všichni. Všech pět, pět bez pěti rovná se nula. Prázdný autobus jede dál. Tak, to byl jeden autobus, další autobus. Vidím tady autobus a v něm dva cestující. Tak ho rozjedu, tady dvě osoby čekají a nastupují. A dvě, dvě a dvě, rovná se čtyři. Jede do další zastávky. Co se děje tady? Jedna holčička vystupuje bez jedné, čtyři bez jedné, rovná se tři. Tak, další autobus. No, tak jede tady pět cestujících na zastávce. Nic se neděje. Aha, takže on nikdo nenastoupil, ani nevystoupil. Takže pět cestujících jede dál. A tady vystupují, znamená bez 3 minus 3. Jo, a teďka ještě kolik pojede dál. Dva cestující, pět bez 3 rovná se 2. No, a ještě další autobus, dva, tady tři čekají, takže ty budou nastupovat. A tři, a máme plný autobus všech pět, za zaplněných a vystupují, to znamená bez čtyř, rovná se jedna bezvadný. Takže to jsme si připomněli, jakým způsobem budete uvažovat tady. Jsme na opakovací stránce, autobusy nejsou nic nového. Takže prosím, přečtěte zadání, vyřešte, no až to budete mít hotové, tak si opět přerušené video znovu zapněte. Tak, máte hotovo? Bezvadný. Takže nejdřív nahoře jste vyřešili podle zadání. Počítej a piš. Tak, ten autobus tady jede. Jeden cestující. Ale já se teďka musím podívat až sem do toho autobusu, kde už jich je pět. Tak jsem si to tam zrovna napsal a na té zastávce určitě přistupovali, protože přibývali ti pasažéři a... Čtyři tam přišli. Tak, teďka jedeme, a teďka vidíme, že tady odjíždí úplně prázdný autobus. To znamená, že budou lidi vystupovat a vylezou všichni. Pět bez pěti rovná se nula. No a tady to jsou vlastně ty příklady takové autobusy. Takže já se podívám na to řešení, to jsme tam udělali dobře a teďka jak jste počítali. 1 a 4 rovná se 5, klidně jste si tady mohli napsat malé, malé číslíčko takové a 5 bez 5 je rovná se 0, a 2 a 2 rovná se 4, bez 1 rovná se 3, 5 a 0 rovná se 5, bez 3 rovná se 2, máme zkontrolováno. První sloupeček a teď ten druhý. 2 a 3 rovná se 5. 5, bez 4 rovná se 1, ano, 3 a 1 rovná se 4, bez 2 rovná se 2, 2 a 1 rovná se 3, bez 2 rovná se 1. Tak, porovnali jste si, máte, připomněli jste si, jak si můžete pomocí autobusu pomoci při počítání takhle dlouhých příkladů. Tak to je bezvadný, když to chápete, no a já můžu mít jenom radost a vy taky.